hustém lese při měsíci už se blíží loupežníci. Budou loupy a krást děti. Jen co dopočítám pěti. Kdo se jim hned neschová, toho stihne pohroma. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Loupežníci jsou tu hned. No tak táhnu, ne? Radši ani nedýchej. Jak tě spatří, utíkej. Už jdu! Zaber! No jedem, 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 dobrá šlupana. Co? Co to zase bylo? Ty jsi zapomněl, že ti táta ty pokusy zakázal? No, nazval jsem to Vítku vzdálený pekelně. Kdybych do toho dal víc hořícího prášku, tak by to mohlo být lepší. No to ať tě ani nenapadne. Loupežníci oslavují, dvě děti už v moci mají. Vy ostatní přeste se, loupežník vás unese. Už jdem. A proč se to koníčkům dělá? Aby měli hezkou srst. Aby jim to slušela. A jak by vypadaly, kdyby se jim to nedělalo? No, byly by špinavý, rozcuchaný a samá blecha jako ty. Já nemám blechy! Tak proč se pořád ošíváš a drbeš, co? Neošívám. Kačenko! Schovej se. Kde budeš jsi? Zase brečet. Sestřičko, vylez! Co pak, děti? Hledáte někoho? Neviděl jste tady naši sestřičku? Ne. A chcete jí něco? Máme pro ní takový překvapení. Takovou dobrou tomu. Aha, no. Tak podívejte se, jestli není schovaná tamhle pod tím hadrem. Kačenko! Vylez! Tam, no. Podívejte se pořádně. Sestřičko.
Budou si pro tebe loupežníci! Počkej, ty podvodnice! Pozor! Nedostane! Takže vám pokárání nestačí. No, jak chcete. Au! Kde se? Au! Au! A tady vás zamkneme, než se táta vrátí. Protože jak jste bez něj, tak se hotová banda barbar. Hinku, tak neblázni, teď mi už budem hodný. Jo, vy určitě. Zamkni je pořádně a ty hlídej, ať nezničejí to vězení. No tak. No to je výborný. Táta se vrátí až večer a to je skoro za 2 hodiny. Tak si budeme hrát na zavřený vrahouny. Chceš? No to je ještě takový barbarský hry. Ještě, že jsem si sebou vzal svojí vynalizací plnu. Hele, a co jít naproti tátovi? Já nevím, jak vy, ale já bych mu to vysvětlila radši dřív než Hinek, aby se tak nezlobil. Jestli jsi nevšimla, tak jsme tady zavřený. Nemohl by si nám skočit aspoň pro trochu vody a něco k snědku? Mám vás hlídat. No, ale my máme za trest sedět ve vězení. O mučení hladem nebo žízní nepadlo ani slovo. Tak si přestaň hrát na drsňáka a pro něco nám skoč, jo? Ale ať zatím nezboříte tvrz. Neboj, tvrz bude stát. Pak holci jedni. Hej! Hinku, zdrhaj! Zavřete bránu, rychle zavří bránu, ať ty banditi neutečou. Cože? Bránu! My půjdeme jim naproti tátovi a hned jsme zpátky. Co když na žádný zvíře zase nenarazíme? Taky bych už chtěl jednu něco ulovit. Však se dočkáš. Nevzdáme to, pane. Dneska je asi špatný den. To ne, tati. Dej mi ještě šanci. Nemůžeme se přece vrátit s prázdnou. Neměl ses před svými sourozenci tolik vytahovat. Za chvíli se bude smívat a dneska je úplněk. Zvěř se bojí a je dobře ukrytá. Jo. Je zima a prší, pane. Ještě vydržte. Co pak nemáte chuť na šťavnatou zvěřinu? Wow, wow. Co pak? Ale nic, já vás hnedka dojedu. Pomoc! Prosím!
Tedy poněkud zvláštní styl, ale gratuluji kulovku, pane. Neboj, to jsou jenom stromy a ty nikomu neublíží. A co ty očarovaný? I to schytíte, mám. Jedna. Taky zase očarovaný stromy, to je pěkný nesmysl. Kačenka, přece myslí ty stromy, jak o nich vyprávěla chůva. Ty jak skučí a vytahují kořeny ze země. Ale ty ve dne spí, neboj. Ale to byla určitě jenom pohádka, ne? Na očarovaný stromy mám v kapse zápalný pytlíčky. Dolej takovou ránu, že by utekl ten nejstrašidelnější. A dáš mi jednu na ně? No to seš ještě moc má, stejně tady žádný stromy neskočí, nebo ty snad něco slyšíš? Já trochu slyším. Ukáž, dej sem jeden ten tvůj vynález. Zapálíš a hodíš. Bude to fungovat? Jo, bude to fungovat. Teda, aspoň doufám. Tohle vás bude mrzet. Jsem pod ochranou veličenstva. A kde ho máš? To veličenstvo. Je tady? Hej! Veličenstvo! Chcem zamordovat tvýho posla! Co? Toho budeme jako mordovat, jo? No co asi jinýho? Normálně mu usekneme hlavu a hodíme ho do řeky. A nic se nestane, že jo? Schopni! Loupežnice. Co chcete? Dám vám všechno, co budete chtít! Co jsme chtěli? Jsme si už vzali. Počkejte, to nemůžete! Pojďte, podíváme se na to zblízka. Zbláznil ses? Chceš taky skončit bez hlavy? Hele. Nějaký cvrček. Tak to bude muset odkráglovat dva. Tady žádný kráglování nebude. A puste ho. Cvrček a pěkně drzej. Tohle to je les mýho táty. Ten by vám žádný kráglování nedovolil. Mladý pán stvrze. No to už se třese. Sklapni! Stůjte! Nebo... Nebo co? Tohle! Au! Já za to nemůžu. Jo, to zapálím. Dneska jsme ještě nevečeřili. Co si opít, starý cvrčka? Malej, ale výživnej. Říkám, stůjte! Uvaz ho! A přilož na oheň, budem opejkat srdčka! Tomu nedaruju! Pošel je po dědovi! Ty zpratku jeden! Děkuji, stačno. Už jsem se viděl
na dně řeky. No, ale musíme pomoct Michalovi, protože jinak tam skončí on. Velmi rád, slečno. Stůjte, nebo to po vás hodím. Tebe se tak leknu, ty pískle. Zabijeme ho hned. Spalil Ignácovi ruku. Dojdi pro něj. Trochu se s ním pohrajem. Já tam nejdu, má tu pekelnou věc. Lez tam, dělej! Co když ne? Říkám ti, že tam vlezeš! Jméne veličenstva, nechte toho kluka na pokoji! Tak ty nemáš dost? A slečinka, chtěla bys si hrát. Tak pojď, dej mi ránu. Ano! Ale je to velký kanec, viď? Největší, jaký jsi kdy viděl. Je dost velký na pořádnou hostinu. Jedem! Co tady děláte? Říkal jsem vám přece, že nesmíte chodit sami po lese. Tati. A vy jste kdo? Hledám Martina z Vamberka. To jsem já. Přináším vám poselství od našeho veličenstva. Já jsem od vašeho souseda Albrechta z Krvenos, kde jsem předal stejnou zprávu, ale cestou mě přepadly labkové a nebýt tady dětí, tak teď ležím někde na dně řeky. Děti se sice nesmí toulat sami po lese, ale jsem rád, že díky jejich neposlušnosti jste naživu. O listinu pro vás jsem byl bohužel připraven, ale královské poselství znám naštěstí na spaměť. Já jsem právě ulovil statného kance. Doufám, že se zdržíte na večerní hostinu a ochutnáte. Byl to lítý boj, než jsem ho ulovil, totiž velký skoro jako jelen. No, konečně něco veze. Brnoši už mi nadávali, že jim neudělám pořádnou pečínku. Taky mi to dalo zabrat, než jsem ho ulovil. Je to určitě ten největší karec, jakýho jsem kdy. Co je? Jsme rádi, že jsme doma. Co se stalo? No jo, máme doma hrdiny. Prosím, pane. Budem ti to pak všechno vyprávět. No tak pojďte, pojďte. Veličenstvo vás vyzývá, abyste se v souladu se svou lenní povinností připojil se svými zbrojnoši ke královské družině na jeho válečném tažení. Na hranicích království se objevili Saraceni a vypalují naše vesnice. Hrozbě z východu musí být učiněna přítrž. Vidím, že musím být svým dětem dvojnásobně vděčný za vaši záchranu. Kdybych nedostal vaše poselství, těžko bych asi vysvětloval, že jsem se nechtěl zúčastnit tak důležité bitvy. To jistě. Veličenstvo vás naléhavě žádá, abyste vyrazil hned zítra.
Situace je velmi vážná. Ale tak rychle to nepůjde. Musím učinit určitá opatření k ochraně své tvrze. Potřebuji vycvičit nové zbrojnoše, opravit hradby. Vím, že je to nepříjemné, ale pokud nezastavíme Saraceny na hranicích, pak bude naší zemi hrozit nebezpečí mnohem větší. Nezříkám se svých povinností. Dobře, budu bojovat pod královskou korouhoví. Veličenstvo vám bude zavázáno. Očekává vás co nejdříve na východní hranici. A je to nutný? Je. Hele, co by jsme řekli, že jak jsme ho topili, tak nám odplaval. Mluvení nechlaskavě na mě, jasný? Normálně řekneme, že jsme ho zamordovali. A když se mu to nebude líbit, tak zamordujeme i jeho. Víš co? Ty radši zůstaň venku. Blbče. Jdeme. Jste banda k ničemu! Můj soused si nikdy neměl dozvědět o královském rozkazu. Jako zrádce by přišel o své panství a to by pak připadlo mně! Jak jsme měli vědět, že nás v tom lese takhle načapá? Jsme udělali chybu, pane. Už se to nestane. Zklamali jste mě! O svého souseda, jak vidím, se budu muset postarat sám. V bitvách se Saracény se může stát cokoliv. Ach tak, nějaká nehoda. Jste geniální, pane. Mlč, hňupé! Pro vás mám také úkol. Budete nenápadně sledovat dění na té zatracené tvrzi. A až se vrátím, chci vidět o všem, co se tam děje, je to jasné? Ano, pane, jistě. Ale už žádnou chybu. O našich plánech nesmí mít nikdo ani tušení. Jinak vás stáhnu z kůže. Ať se to tam vejde. Nebojte. Tátovi se nic nestane, vždyť víte, jak umí zacházet s mečem. Jo, to teda umí. Tati, nemůžeš tě tady nechat. Já už dovedu bojovat a chci jet s tebou. Řekl jsem, že ne. A proč? Musím teď odvést všechny bojeschopné muže. A kdo tady zůstane, aby hlídal tvrz a děti? Hynek už na to nestačí. No, je už trochu starý. Bez schopného velitele bude naše tvrz snadnou kořistí. To by si snad nechtěl, ne? To ne. Ty jsi teď můj nástupce. Vím, že to zvládneš. Určitě, tati. No, spoléhám na tebe. Hlavně musíš ochránit svoje sourozence. Víš, co dovedou. Tati, já jsem ti tady něco vyšila pro štěstí. Budu ho nosit na srdci. Děkuju, Teresko. A slib mi, že budeš opatrný. Neboj se. Můžu ti slíbit, že se vrátím. Říká se, že ve válce se všichni propichujou. Neblázní. Našeho tátu jen tak nikdo nepropíchne. Co to zase děláš, prosím tě? Překvapení pro tátu na rozloučenou. Tak, teď vás mám na starosti, tak jděte za Anku, ať vám vypere šaty, protože už trochu smrdíte. Co, jsi nějakej drzej, ne?
No, seš nějakej drzej? Na to zapomeň! Nejsi táta! Ale táta říkal, že... No, mělo to fungovat. Fakt. Každý z nás má vlastní touhy, šlapem stejnou zem. Ty naše cesty jsou dlouhý, když to vzdáme, nedojdem. Hrdinové z bájí, pyšní se ctí, že svůj rod